Ve středu 7. června se ve Svitavách konalo celorepublikové finále poháru rozhlasu. 54. ročník akce, jehož titulárním partnerem byla letos Česká spořitelna, přivítal ty nejlepší školní týmy v kategoriích mladšího a staršího žactva. Patronát nad akcí převzal Pavel Maslák, trojnásobný halový mistr Evropy a světa v běhu na 400 metrů. No, to je vždycky čest, protože vlastně to znamená, že ten člověk už něco dokázal, že si ho váží, a když jsem si to neuvědomoval, a teď už si to uvědomuju a musím vrátit to, co jsem dostával od lidí, tak jim bych jim měl správně vrátit zpátky, takže pro mě to je čest a jsem rád, že tady můžu být. Jak vy sám vzpomínáte na ty začátky, účastnil jste se taky takovýchto školních soutěží? Já myslím, že určitě, protože já jsem se účastnil všeho, co šlo, abych nebyl ve škole, takže veškerého sportu, i dokonce nějakých vědeckých na základní škole, takže co jsem mohl, to jsem přijal, abych mohl jet pryč a abych mohl závodit, abych mohl soutěžit, ale mě asi soutěžit, protože ta soutěživost tam byla už od malička, takže určitě jsem rád a vzpomínám na to jenom dobré. No. Bylo lépe, tady také v pořádku, vidí praporek, nás čeká poslední předávka, tam to vypadá zatím na čtvrtou dráhu, jestli se nepletu, základní škola Verešovo náměstí, ale je to tak, i v hezkém čase, jak mi tady napovídá režisér tohoto přenosu Tomáš Beran. Jaká je ta cesta k takové soutěži? Co všechno musela a ostatní dívky od vás ze štafety dokázat, abyste se sem dostali? No, určitě hodně tréninku a hodně zkušeností z jiných závodů. Byly nějaké kola, která předcházely v té soutěži tomuto finále asi? Ano, byla. Druhé jsme dopadli, ale jako snažili jsme se nejvíc a dali jsme do toho všechno a doufám, že to dneska dopadne lépe. Jsi teď dovedla svoji štafetu do vítězství, takže doufáte, že to všechno bude v pořádku? Ano, doufáme. A ta tvoje cesta k atletice byla jaká? No, byla to docela dlouhá cesta. Bylo to jako hodně zranění, hodně úsilí, jako hodně síly, ale myslím si, že to dopadlo nejlíp, jak mohlo, a doufám, že to ještě bude dlouho pokračovat. Jaké disciplíny děláš? 100 metrů překážek a skok daleký. A tam zatím tvoje největší úspěchy třeba i mimo školu? Třetí místo na olympiádě dětí a mládeže. A to bylo v čem? V dálce. Na té poslední olympiádě? Jo, ano. Kolik to bylo? 576. Prestiž je to samozřejmě obrovská, protože se tady sešlo 32 nejlepších žákovských týmů, školních týmů z celé republiky, takže tady jsou mistři republiky, měly by tady padat velmi zajímavé výkony na úrovni opravdu republikových výkonů, tabulkových, takže to je jeden z nejlepších závodů, který vůbec můžeme na tenhle stadion získat. No a co se týče organizační stránky, tak to znamenalo sehnat 60 pomocníků, který nám tady pomůžou jako rozhodčí, který nám tady pomůžou sbírat míčky, který se postarají o všechno okolo. Takže 60 lidí, nachystat stadion tak, jak jsme ho ještě nikdy v životě nachystaný neměli, a teď si to začít užívat. To je spoustu techniky. Je tady úplně technika, kterou máme samozřejmě dodanou od Českého atletického svazu. To znamená, jsou tady optické měření, jsou tady online výsledky, které jdou přímo do systému, takže všichni vidí okamžitě, jak ty závodníci závodí přímo v systému. I startér vlastně používá trošičku jinou techniku než tu, co máme my. Je to sice hodně podobné, ale je to profi technika. Takže celé se to tady chystalo už včera, zhruba 10 hodin, tady 20 lidí chystalo ten stadion do té podoby, která je teďka tady. No a doufám, že se to výrazně rychleji dneska uklidí. We'll be right back.
V kategorii starších žáků ve Svitavách zvítězil tým Základní škola Slovácká v Břeclavi. V mladší kategorii chlapců zvedli nad hlavu pohár atleti ze Základní školy na Výsluní v Brandyse nad Labem. Mezi staršími děvčaty ve finále poháru rozhlasu zlatě zazářily atletky ze Základní školy Skálova v Turnově. A vítěznými mladšími žákyněmi se už po třetí v řadě staly atletky Základní školy Jeseniova Praha. Vítězka může být jenom jedna, no a já si troufám tvrdit, že to snad byla s číslem 230 Sofie Dvorská z Základní školy mateřské školy Nehvězdy. Ten stadion má několik výhod. Ta první samozřejmě je, že máme kde udělat takzvanou suvalavatelnu, kde ty závodníci se v případě nepříznivého počasí, a já doufám, že nenastane, že nám vydrží takhle krásné počasí, takže kdyby začalo pršet, tak jsme schopni se rozcvičit na zimním stadionu na hokejbalové ploše a vejde se tam opravdu velké množství závodníků. Takže to je výrazná výhoda. Byli bychom schopni využít čapito, takže to druhá svolávatelná možnost. Tribuna poskytuje výborné zázemí. Podařilo se teďka udělat i nové ozvučení na stadioně. Máme dvě výšky, kvůli tomuhle tomu jsme sehnali a pořídili si druhou výšku. Takže investujeme do toho, aby jsme mohli dělat takovýhle závody i do budoucna. Kompletní výsledky akce, včetně výkonu jednotlivců, najdete na webových stránkách atletika.cz.